Máš to puštěný? Už jo. To je hrozný. Pod prsenka trošku. Ahoj mami. Jsem na primě. Tak set. Tahy ho ven. Sbírej. Possession! Sbírat, balon. Čistě, ne do zad, čistě. Stáni! Já 26! Můj balón! Já mám vedle! Já balón! Já mám vzadu! Já balón! Křížem, slajdy křížem! Pravá! Nehorát! Já balón! Tisíc jedna, tisíc dva. Přihrávka, bílá balón. Rádi, hraj to přes strany klidně, počkej si na pelo. Kuďo, hráči. Klidu, Láďo. Kuskubu. Nebuď třeš, Láďi. Můžeš kupovat, jo? Dík. Osmdesát osm. Pojďte dolů. A tahej, pojď, venku je. Macha na ty sekání, jo, opatrně. Possession! Tak balón, sbírej. Bílá balón, zadržení míče. Balón. Dá se vám. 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 Dá se vám.
Tady ze středu, já jsem dva! Kobra si dva! Už jsem dva já! Vyjmi zpravo nahoře! Střela! Bílá! V pohodě, dobrý. Červená. To prdele. No máš toho. Jak je to možný, ale? Bláha, volnej. Sbírej balón! Má balón, mám červená! Dobrá helma, jo? Končí mu na lakrosce! Kolašky se, kerej! Pošli se mne dozadu! Pošli! Maj balón! Hráče, rozebrat! Volej balón! Hraj balón! Tisíc jedna. Kimu, Martina, jdi tam! Dělej! Bílá balón! Sem balón! Tisíc jedna, tisíc dva, tisíc tři. Yeah.
na první. Předu Matouš jedna, kdo je dva? Já dva. Mluvíme. Jedna. Na středu balón. Jedna. No! Střela! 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 Volnej balón. Červená, 31, nedovolená, clona, bílá. Tisíc jedna, tisíc dva, tisíc tři. Nemá hůl, nemá hůl, zpátky, pojď to sem! Hop! Střela! Střela! Červená! Dobře, na to budu koukat. Třicet sedm gól. A máme Klokson, posledních 30. Tak, dolů. Set. Position! Dvacet! A bude 20. Ano, bude 20. Pojď,
10! Deset gól a 9 vteřin. 9. Je fejs, zastavuje se čas. Ano, teď stojí čas posledních 30. Tak, domů. Set. Je venku. Possession. Tři vteřiny, tři. Ano, ano. Jo, super. Tak, set. Je venku. A sbírat, possession! Střela! Dík moc. Málem o ruce jsem přišel. 31 gol. Tak, pojďte dolů. Set. Possession! Střela! Golman, 1001, 1002, 1003. Flag is down! Červená, 29, vrážení ze zadu, 30 vteřin. Tak vlevo dole desítka balón. Třeba! 1001. Střela! 1001! Baby! Díky. Hej, kdo je, třeba fejsi. 26 gol. Ještě jeden. Tak pojďte dolů. Set. Possession. Já dva. Ondro, okej. Okay.
Nabíháme z hora! Běž, Kuču, běž! U mě balón! Tady ze středu! Já druhý, Volnej, volnej balón, volnej balón! A běhej! Zastav čas, timeout, Bílá! Tak jo, můžem, pojďte dolů. Set. A pojďte, tahej, bojuj, ven s ním. Possession! Dík moc, ještě že tě mám, ty jo. Tak, můžem, pojďte dolů. Set. Je venku. Possession! Čtyři. Tak, dolů. Set. Possession! Před tebou, Kubo, záda! Před tebou! Odebrat! Hráče, na levo jsou dva! Postavit! Hodí. Střela! Bacha na držení, jo, obě ruce na hole. Červená balón, byla teď, červená. Počkej chvilku. Dva.
Pomůžu. Leva. Leva. Čistě, oba čistě, oba čistě. Hej, dva, dva. Dva můj. Furcí. Pravá zádu. Furcí. Já jedna. Křížem slidy. Golman, 1001, 1002. Já balón. Onej balón, volej, čistě, balón hraj. Přelap. Střela! Vrážení zezadu, bílá balón! Polož na zem, bílá si ho vezme a půjde do strany. Jo, desítka balón! Chlapi, čistě, jo, čistě. Tak to snad ne, ne? Círačka, vyběhni mu, ale. Se ti jde. Tisíc jedna. Čole! Hráče! Papi, tohle bylo divný, sorry, já jsem to tam neviděl, budem tady hrát face, jo? Podle mě to byla střela, ty si pak šel nějak přes půl, já tam blbě vidím, hrajem face tady. Nějaký 3 metry asi. Kde mi to dáme? Asi tady někde, co? Tak, ty pojď zády k bráně. Tak, jsme tu asi všichni, tak pojďte dolů. Tak, set. Honzo, kopej! Smíč, záda. Míla. Červená přihrávka. To byla přihrávka. Musíme do toho přistřelit. Do prašky. Díky, Hladíčku. Běž, ode mě, podchop.
Můžu já teda jako kapitán? To se může hrát bez lejstrové povinný pravidel. Hele, ta červená mu to tedy dát, někdo od vás mu to pisek, jo? Někdo mu tam do toho prostě hrábnul. Tak mohl to být fal, jsem to takhle, ale, hrajem, jedem. Ale podle mě neměl balón držení ve chvíli, kdy ztratil rukavice, takže prostě hrál bez lejstrové. Dolu. Set. Ponzo! Dobrý, possession! Díky. Střela! Střela! 1001. Periodá. Sad. Čistě, čistě, čistě! Přinačka! On! Moje! Já za branou! Pravá dole, balón! Pravo nahoře! Pojď, jak jsou slajdy, seš první ze středu! Seš první, Mateš! Mateš, si ho! Tak čistě, obě ruce! Střela! Díky. Děkuji. Tak, dolů. Set. Je venku. Possession! Čistě, ne dozad. Tisíc jedna! Ne. Přijdejte. Vážně,
Dolu. Set. Tak pojďte, venku je. Possession! Balón! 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 Střela! Pík. Tak dolů. Set. Je venku. Chlapi, bylo to ze zadu, červená bude mít balón. Obrana. Flek is down. Bílá, 6 sekání, 1 minuta. Tak ven s balónem, jo, ven s balónem, kdo ho má, ty jo, tak tady bude 26 balón, tady. Makrosky nahoru. Pravá. Střela. Díky. Dolu. Set. Balón, jo, balón chcete, bojujte. Possession! Záda, šedý! A běž do zadu. Jdeme hrát! Pošli sem! 1001! 1002. Jezí tady. Na půlce, Kuba. Vidu. Já podávu jednoho míň, nebo jak? Dolu. Set. Possession. Balón. Dohle. Yeah.
Tisíc jedna. Tisíc dva. Tisíc tři. Matouši, jseš útok. Přihrávka. Tady, Honzíku, tady dvojka, dělej. Jiří, 26. Prostřed. Dole, vpravo dole, má. Nechte ho tohle, nechte ho. No, tady mám dva, tady mám dva. Dolu. Set. Possession. Olej. Střela. Dík. Dolu. Set. Possession. Střela. Golman, jo. Pojď na winklinu rozehrávat, jo. Hoď to do strany. Nebo tam pojď. 19 balón. Tak jo, nabírej. Tady balón! Střela! Střela! Dík. Tak to čupy sbíráš nebo co? Tak jo, můžeme dolů. Set. Tak dohole, jo, a čistě, čistě. Bílá. Krásně, Honzo.
ním, pojď s ním, pojď s ním. Máš 8, jo, jo, jo. Střela! Golman, 1001. Pozadu! Střela! Zastav čas! Zastav čas! Tak pojďte dolů. Set. Tak taháme, taháme. Je venku, sbírat, sbírat. Possession! Přihrávka! Ale tak musím si připlat nějaký body, tyvo. Pojď, Kubo, běj! Klokson! Klokson! Na dlouhou! Na druhou! Jde do Láďo! Na dlouhou přes! Kuba! Na dlouhou přes! Máš to ty! Pojď, ten tvůj! Pojď, čas, čas, čas! Perioda. Set. Possession. Střela. Díky. Skipiš je roz. Tak dolů. Set. Že jsi to řekl, jo, takhle včas. Possession! Volný balon, je pryč, nech ho! Střela, střela! Jablo! Pravo nahoře, do jedna, pravo dole! Pacha na sluníčko, on říkl. Jablo! Pravo nahoře, dva! Pravo nahoře, dva! Já jsem dva! Střela! Jaký ho ten naši trol? Dík. Momentíček. Tak pojďte dolů. Set. Sorry. Sám seš, sám. Possession. Střídačka ti jde. Do hole, čistě. Flag is down. Flag is down, máme vzájemný trest, číslo 12, držení 30 vteřin a bílá 41, nedovolená clona 30 vteřin.
Vzájemný trest. Vrátí se. Bílá měla balón, bílá bude mít balón. Takže tady vpravo nahoře balón. Na jedno. Na hoře. Honzo, běž tam. Hladný. Na vádule. Ukažte se, Kuba. Tam jedna. Jedna. Vidíš nahoru, Kuba. Dohole. Čistě. Jenom čistě. Hul. Ček. Nahou. Střela! Bílá balón! Střela! Díky. Tak jo, pojďte dolů. Čistě, balón, sbírej balón. Possession! Hop, Mateáši, tak jsem mohl zítlo. Hop! Dohle, hodej. Balón! Já jedna! Tak, běž! Střela! 1001! Dva. Klid! Srovnám! Já zleva! Střela! Červená! Já 27! Hej, tady! 15! Zprava! Levá! Já jedna! Já 8! U mě balón! Zprava! Jsem jedna! Jdu! Střela! Červená! Dobře, ukáži! Rozebrat. Střela!
červená. Pojďte tam, ale bedry další líp trošku. Hej, Luk, no tady jsou. Nemáme balon, nemáme balon. Tady jsou balony. Luky. No, hoď mu to za tu bránu možná. U mě balon. Jo, dík. Dík, Vimič. U mě balon. Zprava. Já balon. Zprava. Já jedna. Já jedna. Dolu ruce, dolu, dolu. Volej, volej, nebo Kubo. Dej mi ho. Držíme míč, kluci, jedna. Hoď. Má to už jedna, má to už jedna, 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 jedna. On to hráče. Pravá dule. Střela! Dík. A pojďte chlapi trošku, jo, já vím, že je to těžký, pojďte. Přijde jenom pískat ty vole a buzeruje. Dolů. Ty vole, hoď mu to prosím. Jo, jo, set. Sorry vole. Noj, noj, noj. Possession. Střela, střela. Díky. Ale chlapi, řekněte mi, že to tam chcete hrát, ty vole. Já vím, že se vám tam motám, ale já to nevím. Já jsem hloupej, vole. To se odběh někam do píče, vole, potom. Pojďte dolů, chlapi, jo. Set. Opatrně s tím. Possession! Běž. Střela! Červená! Jo, budem. Tady bude balon, jo, tady pětka! Já bol! Já tři jedna! Mě bol! Já jedna, kdo mi mluví? Já jedna! Já slyším dva! Já dva! Střela! Červená. Pojď mu hodit tamhle sen. Jo, dobře, dobře, děkuju, OK. Jo, a hodí ti tady, jo, tady ti hodí balon. Pojď, hoď mu. Pojď do hry. Hej. Flag is down! Bílá 8-8, cross check, jedna minuta. Vadičku do brány, jo? Do brány. Tady bude. Tady balon! Je nás vidí! Bo! Střela! Červená! Matěj na stringu, no má křížně! Před bránou nás je ještě víc, ale vlastně. Střela! Červená! Ještě to je dobře.
dal nějaký gól, až mohl na Sem, pojďte sem do zádu, dva jsou tady, dva! Ahoj, tak kdo? Dává! Dává, já 27, u mě balón! Já! Levá! Na balón! Sebej, Niko, sebej! Mě balón! Dává zádu! Volej, volej na zemi! Pojď, jdeme! Hráče! Rozebrat! Na balón! Střele! Nech to hrát! Bílá 7, sekání 1 minuta. Hej. Jo, 2-6 pravo balón, 2-6 balón. Olej! Brankoviště, jo tady! Brankoviště! Já vpravo nahoře, vlevo dole balón! U mě balón! Klokson! Klokson! Vole, tak to nevysílá, že? Brankoviště, jo? Brankoviště bílá bude mít balon. Na vinklajnu, jo? Na vinklajnu. Na vinklajnu. Ládičku na vinklajnu. Musíš do strany. Do strany musíš. Pojď na střed, Kubo. Já bych se tomu ládičkovi to tam uvolnil.